Co teď a co dál? To je otázka, která v kontextu úspor vývoje ekonomiky a současných životních nákladů trápí skoro každého z nás. Není také divu. Nacházíme se v naprosto nové situaci, o které kdyby nám někdo řekl před pár lety, byl by obviněn z šíření poplašné zprávy. Pandemie, politická nejistota nebo válka mají velký dopad na ekonomiky všech zemí světa. To vše se projevuje růstem cen zboží a služeb a vyvolává nebývalou inflaci a současně výrazně ovlivňuje ceny rozličných aktiv. Odpověď na otázku, co se teď přesně děje, není snadná, ale odpověď na otázku, co bude dál, je ještě těžší. Trhy se nachází na velmi komplikované a složité křižovatce. Pravděpodobně nikdo nedokáže určit, jakou z mnoha možných cest se naše budoucnost vydá. Jediné, co můžeme dělat, je věštit z křišťálové koule nebo zkusit hrát šachy se všemi ekonomikami světa. Kudy se trh vydá, když se stát X zachová způsobem Y? Inu, nevíme. Předpovědi analytiků a investičních strategů se různí v krátkodobé předpovědi vývoje ceny zlata. Schoda naopak panuje v otázce důležitosti a perspektivy zlata jako dlouhodobého a stabilního aktiva. Podle Marka Oudonela z Blackbell Markets Limited má vliv na cenu zlata i politika centrálních bank a růst základní úrokové sazby amerického dolaru, která jej posiluje proti zlatu. Mnoho zemí zvyšuje své úrokové sazby stejně nebo ještě agresivněji než americký Fed. Trh například překvapila Evropská centrální banka, když zvýšila své sazby o 50 bazických bodů, tedy dvojnásobně oproti tržnímu očekávání. Minulý týden FED rozhodl o dalším zvýšení základní sazby o 75 bazických bodů, ale pro americký dolar to nebylo tak významné. Tento sentiment zvyšování sazeb v USA může skončit tím, že se zlato uchýví k růstu, píše O'Donnell. Rich Chicken oproti O'Donnellovi mluví více o vývoji ceny zlata. Upozorňuje na to, že cena zlata prochází určitými korekcemi, ty jsou ale daleko nižší než u některých jiných aktiv. Zlato v deflačním prostředí má tendenci snižovat cenu, ale převyšuje ostatní třídy aktiv ve všech směrech tím, že se znehodnocuje mnohem pomaleji, píše Čeken. Připomíná, že ekonomi překvapil nedávný pokles ceny drahého kovu z hladiny 1900 až 1950 na 1700 až 1750 amerických dolarů za trojskou unci. Vedle toho ale Čeken zdůrazňuje. V současnosti se díváme jen na krátký úsek chování zlata. Od roku 2000 se cený kov zhodnotil přibližně o 500%, zatímco tři hlavní americké akciové indexy o 160 až 180%. Korekce tedy podle něj není strašákem, ale příležitostí k nákupu dočasně levného zlata. V této souvislosti je důležité uvědomit si, že rostoucí ceny energií a dalších nákladů se týkají i těžby a zpracování zlata. To se tak pravděpodobně brzy stane ještě zásnějším. Zlato se teď stejně jako ostatní aktiva a celý svět nachází na křižovatce a předpovědi se dělají jen velmi těžko. Na rozdíl od akcí, dluhopisů nebo fondů je ale žlutý kov o tisíce let zkušenější. Ve své fyzické podobě již dokázal, že své majitele umí dostat ze složité situace s trochu větším nadhledem než mnohá jiná aktiva. Předpovědi blízkého vývoje ceny zlata se různí. V kombinaci s historickou zkušeností, kdy zlato dokázalo vyvést mnohá portfolia z krize a investorům pomohlo překonat ekonomicky nepříznivá období, ale stále platí, že fyzické zlato je dlouhodobě bezpečné a důležité aktivum. Pokud vás investice do zlata zajímá a chcete se o ní dozvědět víc, navštivte naše internetové stránky ibisingol.com. Děkujeme za váš čas a přejeme mnoho investičních úspěchů.